Takže, my vás zdravíme, je to se mnou MC Satanic. Hrozně počasí vám všem. Je to ve hře StarCraft 2 a je to Mains & Magic. Síly StarCrafty, výtečně teď, takhle a... Dlouho jsme Mains & Magic neměli, dlouho tu ani nebylo moc StarCraftu, každopádně jsem rád, že jsme zase zpět a... Co můžeme říct, tahle mapa je na přání pro mistra Matese, který vyhrál Torchlight 2, myslím si, že... Už jsem tu mapu na přání od mistra Matese hrál Warcraftáckou mapu a tentokrát, protože se mi to hodilo, zrovna když jsme šli hrát Mains & Magic, tak jsem ho na přání, můžeme splnit mistru Matesovi, takže co si dáš? Já se nám... toho, prvního úplně. Prvního? To Combine. Tyjo, co bych já mohl jít? Já zkusím Illusionisty. Já mám rád manu. Vlastně všechno, co je za manu, tak mám rád. Takže star teda, juiš. Kdyby to bylo na random, tak by to bylo lepší, ale nedá se nic dělat. No. Illusionisty. Ty budem dát úplně dopředu. Tak jo. Ty jsi to nějak hrál, ne? No, já asi dvakrát nebo třikrát jsem to hrál, já plus jsem minus vím, co dělat. Jo. Dobrá. Jenom přes co to pojedu, já to pojedu asi přes Mariňáka, takže tyhle ty věci metal, toho tady mám dost, takže cajk. Vítečně. Já to jsem, tady jsem. Poslal jsem 3 dronerlingy. Hm? Tak uvidíme, co z toho bude. A zatím to dávám v pohodě. No, první kolo snad ani nejde nedat, hele. No to jo, no. Tam musíš postavit cokoliv, tak bys to měl vlastně dát. Mhm. Co, já jedu plomby, vole. No to teda. Já se budu spolíhat hlavně na manu, zatím teďko, no. Našel jsem toho, ty je Goldy. Vítečně. Laker. Takže mám 54 many, je to na upgrade? Není, takže musím dělat druhýho. Illusionist z mene. Tak snad to dá, iluzionisti! Věřím vám, šup. Musíš mít přesně 9, aby to dali, že jo? 9 iluzionistů, nebo čeho? No, těch iluzí, to stačí. Aha. To je nejvíc. Ale dali to, co ty jedeš vůbec za rasu? Jo, ty já jdu toho kombinovanýho týpka, protože já to nemám nic odemčenýho. Jo, už jsem koukal. Tak jo. Jednou iluzionistu můžu upgrade, aha, nemůžu, tak nic. Kurva, to mi nevystačilo 2 koldíky, tak udělám ještě projistu z třetího. A pojedu Construction Yard dolů trošku. Když ještě bych mohl jednu manu udělat tady dolů, tak jo, dělám to, risknu to, z toho bude. Já jsem teďka risknu to jít bez jednotek. A potom si vylepšit zrovna Crusadera. Jo. Uvidíme, jestli mi to vyjde, nebo jo. Dobrá, budu ti držet palce. A radši mi palce nedrž, co by se mi pak blbě jedlo. Cože? Že když mě chytil palce, tak by se mi žralo dost blbě, hele. Jo. Je to takový divný, nechápu, proč se to říká, ale... Budu dělat, že tomu rozumím zase. Jo. Jako vždycky. A píče, mě nevyšel inkam. Nyní tak postavím Archera. Tak, teď už můžu. Ne, teď už, jo, konečně jsem se dostal na upgrade. Díky bohu, že jsem se tomu dostal. Možná někdy zase se k tomu dostanu. Tak, tahle vlna by měla být pro mě hračka teďko, no. Tak.
Můžu to risknout a pojedu research lab dolů. A nemám žádný minerály, no. Ty jo, dobře satané, dobře, dobře, od minerálu už plus 8 tam. Jakože jsi narazil na dobrou kolípu, že zlata. No, no, se musí. Jasně, že na nic nemám, že jo? Klasika. Jo, to je taky nic, já teď k nic nejedu v podstatě. Ježi, slimejší nějaký. Mě jdou tyhle, sůl mi podej. Na ně. Jo. To je proti mně je tohleto zrovna vík, výjimečně. Ne, ten typek vedle mě tady má to, tyhle, toho vylepšeného Crusadera už. Jo. On tady má taky ten mine, ty vole, u Goldu. Jo, tak to je dobrý, to je dobrý, to vedle mě tady má taky Goldy. To je dobrý štěstíčko, no. Laker. O, nic. To je teda laker, parchant. Oh yes. Já už docela umím matiku tady v téhle hře, takže vím, co mám dělat. Že se třeba, co se třeba vyplatí a co už ne, no, ale dřív teda začátku jsem v tom teda hodně tápal. Takže... Já mám pořád stejný hovno. Koukám, že ale nemám na to prachy zase, tak, tak nic, no. Tak to se dá dělat, tak to pošlem jednoho slimejže. Já teďka momentálně upgradeuju všechno možný. A ropa se ukázala, Já se snažím jít dolů, no, trošku, ale ještě to chvíli potrvá. Vypadá to, že budu, že prohraju. O, mě to prošlo, ty vole. To na ně poslali hodně chujovi. Mně to taky prošlo, kamaráde. A myslím, že to prošlo skoro všem až na toho týpka. Týpek, ty kurva, týpek to bude muset dát sám, já se na to vyseru. Ale myslím, že to nedá. On má dvě vyapované jednotky, takže něco aspoň zabije. No, no, budem mu držet palce, já jako upgradeovat se mi teď nechce zrovna, protože... teď mi píše Jumpy Wizard, já teď se chvíle... jak se tím... Lomeno R. Jo, Jumpy Wizard. Tak, Jumpy Wizard, já jsem ti odpověděl, když to moc většinou nedělám, White mě za to vždycky sekíroval, že na ně všechny, za všechny servo, oni si stěžujou. No, možná se to trošku zlepší. No. Takže to teď prošlo vůbec nevadí, já teď konečně mám to, co jsem potřeboval. A to je hodně peněz a můžu si udělat facelse. Když je pravda. No, zatím to tak nechám, a budu posílat. Já mám still shit, ale nevadí. Farmička, výtečně, masíčko. O, tak tohle bych měl dát, to jsou shit, to je zrovna shit vlna. No, tak to třeba dám taky. Výbečně. Ten týpek vedle mě má prostě dvě jednotky a dává si to ty vole líp než já, ty vole. To je prostě někdo, kdo to asi hraje občas. Asi jo. Tak můžem dát Archon mod, jakože ranket, to by mohlo být taky zajímavé. Jej, no tak to by bylo tvrdá držka. No ani ne, abych ti tam dal miliardu jednotek, vole, bylo by to cajk. No tak to jo. To zase prošlo do prdele, jemu taky. Pořádně použij na ně milion iluzí. Dobrý, já to dám, dobrý. Voda. Ale ono to... Jo, to dám, to je jak nic. Důležitý je držet si kam, no, a to, že nám to občas projde, tak to se nic neděje. Já kam nemám zase tak špatný, to mám špatné jednotky. Jo, takhle. Tyjo, to na nás poslali už také týpka, jo. Já jako nevím, co to dělá, ale...
Já bych chtěl benčíčko, na to nemám. Já upgradenu jednoho mrcejkla a vlastně to, s tím jsem skončil. To je všechno, co zmůžu. Dolů za tím ještě jít nemůžu. Tím to se mnou vypadá bídně, no uvidíme. Taký dobrý polský rouč, dvakrát přesněji. Jo, ty roučiska zabiju. No, ne možná taky. Možná. Já už bych mohl jet research, tyjo, konečně už. Já už mám mariňáka. Research... O, já sám sobě nevěřím, tyjo. A templáře. Že teďko ho mám vyresearchovanýho. A půjdeme dolů, construction yard chup. Dobrý, konečně mám vyupovanýho crusadera. To jsem objevil, hovno. Já farmu, vole. Jo, goldy, ale trošku jsem od nich daleko, no, což já pošlu aspoň za maso pošlu. Tam můžeš postavit, ne? No, já nemám prachy. Ježi, dron. Ježi, do prdele, bosák. Znači, že jsem upgradenul teďka, ale stejně ho si nedám. Ty, on útočí do všech třech iluzionistů, no tak to je super. No, proti těm bosům jsou slabí docela. Ty iluzionisti. Jo, no ještě, že mám dva aplí, víš co, že to třeba trošku usekají. Aha. Uh-huh. Ale bude to tak tak, no. Když se podíváš. Jo, já jsem ho dal dobrý, víš, jak dva cheesy. Jo? Já jsem měl docela štěstí. Tak jo, mám gold mine, tak je to dobrý. Maraudři na ně nahajzli, vole. A svýho... A je templáře kurva ještě nemůžu, takže... Se nedá nic dělat. Já mám masa plus 5, cože. Toho máš plus 5? No ale masa. Já mám plus 16 toho zlata. Zase. Pěkný. Oh, that marauder. Get carry. Tohle je trošku problémek pro mě, ale dám to. Prej se tě ptátí, protože je dobrý berserker. To nevím. Protože já zrovna berserker nikdy moc nejet. Nejel teda, ne že jako já nejím, jo. No jasný, zase je. Takový kanibál nejseš. No to kurva. Tak 120 min mám, to bych mohl. Já udělám bančičko, sice jsem chtěl, ale bančičko se mi teď bude hodit víc, a i templáře udělám potom. A za to masíčko zase něco pošlu. Já nemám tady něco, co bych mohl rozbít, tady něco můžu rozbít. Satana rád rozbíjí věci. No to ještě aby ne. Já ti pomůžu. Jo. Je to tvoje železo, já nechci. Tak já metal nějaký potřebovat asi budu, ale... Dokonce jsem to začal trochu dávat, ty vole, ale... I když já žádný nemám, tak já nevím, jestli máš někdy metal. Já mám dva. Jo, tak já si ho můžu vzít. Já vím. No, a já no. To normálně dám, ty vole, já tomu sám nevěřím. Já to zatím brát nebudu, zatím ne, zatím to nechám volně, já si zatím... Když ho pak budu potřebovat, tak si ho vemu, ale... To normálně dál, já tomu sám nevěřím. Zatím... To je na mě docela drahý, no. Nevím. To je dobře, jsi to dal, kámo. Ty jo, secret strategie verze 4.9. Možná i 5.0. Ty jo, ty to dáš za toho druhýho, no tak ty jsi šampion, kamaráde. Ne, nejvíc. Ne, nemůžu ho, já se na to vyseru. Až příští kolečko. Tak, pošleme zílo, to ještě nepošlu, tady to taky nepošlu, no zatím musím posílat, nemůžu. Chtěl by to jít dolů teďko, ještě dolů, musím se podívat, musím to, já to oskenuju, jestli tady už nikdo není. Ten zmrt už to všechno zabral, to není dobrý. Jak se tam dostávají tak rychle, ty vole, jak jim zdejívají prachy na jednotky? Tak to si tady to železo vemu, no. Jenomže máme problém, že nikdo z naší strany tam nejde.
To je docela velký problém, si myslím. No, třeba, že jsme v hajzlu. Zatím to jakž tak dávám, takže si udělám jednoho a je templáře a jedu upgradey. No, sice tam nejsme, ale já ti to povím asi takhle. Dřív budeme mít upgradey v ostatní většinu a máme tady docela toho dost. Ono někdy se to nevyplácí jet úplně přes střed, někdy ti to ani nezachrání, jo, tak jako já nevím, uvidíme. Jasně, jo, hele, ty vole, ty sračko tanky. Jo, no. Ty ti asi vrazej sonickou vlndu anusu docela těm tvojím iluzím. Ale dal jsem to jak nic. Jdem, sane a taky. Dobrý, teď jsme to dali všichni. No já jsem to teď dal, takže jedu všechno upgradey za prachy. No já teďka si udělám Research Stalker. Kolik že mě bude stát Stalker? 20 mitů, jste si pomrtali. Já to mám brát, ty vole. Komu to mám ukrást? Takovýho metalu. 20 metalů. A piči, jsem nestih upgradenout. Musím šetřit na High Templáře, no uvidíme. No. Uděláme si... To bude stát prej. Tyjo, tady je zlato, kámo. Tyjo, tady myslím, tam se sem dostat, tyjo. No já se tam tím construction yardem nedostanu. Musel... Já půjdu přes tady to, zkusím jít. Úplně uvidíme. Tam si něco možná vydobiju. Ale teď zase nemůžu jít. Já pojedu research. Pojedu research na kvínku. A musím mít upgrade hodně manu, no, teď. Vole, jak botu. Aspoň, že mám ty dva maraudry, kde jsou OP. Ajaj. Jak dostávám na řiť. Měl bych si udělat víc silozinnostů. Bo se už začínají docela zklamávat. Prostě 3 damage. To je za tanka, ty vole? To má toho berserkra vylepšenýho. A teda aspoň, že jsem to pochopil. Co to je berserker za jednotku? Očka. Já myslím, že to je... Jo, berserker, jo, už to vidím. Mm-hmm. A to potřebuješ ale olej, jasně. No, tak to radši ne, hele. Olej nemám. Olej došel. Ještě kolo. Bude ta chujovina. Stalker. To mi přesně nevíde, takže to dělat nebudu. Tak tohle blaza nevím jak dám, ale jo, snad jo. Vylubrněný infestor, ty vole. O, já ho dal, easy jak 2 cheese. Možná 3. Že příští kolo si budu muset restrčnout Anděla. Anděl je docela dobrý k iluzionistům, víš proč? Protože na ty iluzionisty dává štíty. A mu dává štíty, myslím, že i těm malým iluzím, takže... On healuje, ne? No, ne, on dává štíty, myslím, že. A, no, jo, já viděl jednou, štíty dva. A ještě regeneruje 2 za sekundu, ty štíty. Hej. Což není úplně nejšpatnější. Stolka. A můžu si ho upgradnout. Potom. Nějaký dobrý polský upgrade. A. Dobrý. Tak, pošleme jedno smrada. Kolik to bude stát ty? To je cajk. Zatím jsem to dal jakž takž teda, jen možná, že bych to... To dám v pohodě, ten jsem teďka poslal Stalkera.
A je to psych. Jo, tady ten týpek vedle mě má toho vylepšenýho stalkera. Jo. Osu se má. Kuečko upgrade. Upgrade complete. Upgrade complete. You have not enough minerals. Jemu to trochu prošlo. No to je dobře. No ale on jim to neprojde úplně, bohužel. Oni sice mají toho na bránu, ale začínají mít problémy jako. Podle mě trošku. Jedou až moc inkam. Tak, tak. A jdu hajzlu, co jsem to udělal, to jsem teďka nechtěl udělat, no nedá se nic dělat. Teď hold nekoupím nic. Ty vole, kolik toho? Krystaly bych potřeboval, ty vole. Já potřebuji víc metalu. Potřeboval najít krystaly, abych udělal kvínku. Železo, ty vole, krystaly chci. O, tady je. Nějaký metal. Ty, jak tam máš ty krystal zrovna, tak ty bych potřeboval, víš? Jo, jasný, no. Ty dva, jak je nemáš obsazený. Kurva, že zrovna jsou tam. Já jsem tady teďka něco. Já tohle tu vlnu asi nedám, kámo. Já tak, a už jsem na to celý dožral. Já jsem to dal tak, to potom to. Oh. Já nevím, jestli ty templáři moc nelíbil, já jsem je zkoušel hrát jednou a nešlo mi to vůbec. Tak, protože oni jsou hrozně o tom, aby tě požehnal RNGesus, že jo? Aby trefili co nejvíc cílu. Ježíš, nahoře Ark se taky potřebuji krystaly. Jsem docela vřitino bez těch krystalů a zrovna než jedu na manu. To mám do piči brát, ty vole. Takových metalů, ty vole. Ty vypadá se jako Ozzy Osbourne do prdele. Bez těch krystalů jsem trošku vřití, nemám damagery, no ty vole, to budou muset jet ty benčička. No to bude ještě prdel. Je ty ghosti proti mě, oni jsou vlastně neviditelní, že jo, nějakou chvíli. Jo, pokaždý, když je hitneš poprvé, tak budou na chvíli neviditelný. O. Pojď, potahejte to. Do late gameu! Výborně. Jsem potahal. Tak já to dal. Raky. Se mi toho moc nezbylo, ale to už je vedlejší. Ano. Ano, ano. Přesně tak. Teďka vyplatí se mi víc udat snajpera, anebo kolosuse? Ty vole, on mi sebral kováč, ty vole, ty krystaly, já ho zabiju. Ty vole, já se hodím až ne normálně. Prostě krystal jsem v píči. Já mám kolosuse, vole. A to je cajk. Já nemám dva matroše, bez kterých jsou úplně nejpotřebnější, no. Jo, tak matroše. Tak ty to dám. Já teď si nejsem myslím, že jistý, že to nedám. Ou, ten kolosus, ten damage. Tvoje orgazmy tady z toho chytám normálně. Damage. To je jako OP byt kolosus, ty vole, v mílý hře, ty vole, tak to jedu furt. To věřím, kámo. Jako prostě dávat 197 až 229 damage. No, tak jo, ne, dal jsem to, dal jsem to. Zázrak. Jsi zabil, jsi zabil. Zázrak. Ty prostě jebal, kurva. Tak jo. Já jsem si to ani nevšiml, že tam jsou krystaly. Kováč se sebral dřív, než jsem si to stihnul všimnout. Kováč trošku hladovej, no. Tak víš co, se chce najíst jenom, no ne. Ale jo, no, nedá se nic dělat. Rouče na ně, tyjo, na hajzli. OK. Tak jo, jdeme na to, jdeme na to. Mám upgrade mančičko. Mančičko upgrade teda moc. Máš tady Angela, vole, tak co on teda dělá, dává štíty? On dává štíty, no, a ty štíty mají regeneraci 2 za sekundu. No, to je dobrý.
Víš, ono to hodně chrání ty iluzionisty. No to dávají na ty obyčejný, ne? Jakože ne, na ty... Ne, právě že ne. To se vyplatilo. Ale i tak je to dobrý. No dobře, teďka si přihodím nějaký dobrý polský upgrade. Já jsem si další bančičko a udělám taky upgrade, nebo ne, další goldy. Další goldy jsem našel, rychlý upgrade. 34 gold. Ježiši, ne, tady jsou hrozně otravné věci. Tohle to má hrozně tu much damage. Jo no. Pojď ještě jednu střelu, jo, výborně, dobrý. Dal jsem to. 9x. Dal jsem to teda, ale... Ty čo, to typka vedle mě, takových kolososů, ty vole. To jsi 4 kolose. To je krystaly, počkat, AOE, to je kolosus. Já zkusím teďka toho ghosta, to vypadá zajímavě. Multitarget, ty vole, to by se mi hodilo, no ale já prostě nemám tady někde ty krystaly. Myslíš, že bys mi ty krystaly nechal, bych si pro ně šel? Jo, klidně, já je nepotřebuji vůbec na nic. Sice na to vyplitám hodně many. Ale budu je potřebovat. Já tady mám 2 goldy zabraný totiž, že jo, to je všechno, co potřebuju, že jo. Aha. Já ty krystaly totiž docela nutně potřebuju, no, víš. Je stále 3, jaj. Ty bolej docela hodně, jakože. A mám ghosta prvního, ten docela... Jsou nepříjemný. Ty nakladá víc jak ten kolosus, ty vole. Až na to, že 3 teda pomalu a na jeden cíl, jo, ale tak. O, dal jsem to. Shotgun. Jo, mně to vyjde normálně na toho Reapera. Se ukáž, co máš. Tak kámo, díky. Mám ty krystaly, co jsem potřeboval. Mám multishot aspoň, když už má tak malý damage, no snad jo. Mám ty krystaly, už jich mám 6,4, jo, budu mít kvinky. Díky. Teď se mi to bude velmi hodit. Potřebuješ, ty na něco potřebuješ ty krystaly? Jo, strašně moc potřebuju, právě na všechno skoro. Ty vole, ten super immortal, toto kurva je. Nějaký velký, jsi přerost chlapče, ty vole. Teď by se mi hodil zrovna. Kdo? Co? No, od Queenka, protože já teď ji třeba nemám a ona zmražuje útok a ještě... Co tady vypadá ještě zajímavě? Co bych mohl jít? Já zkusím Beholder, vole, to vypadá zajímavě. A potom Angel je hnedka, jo, tak se jde vylepšovat. Dal jsem to! Budu se vylepšovat farmišky asi. Takže můžu snou Queenku. Výtečný. Pojedu jenom upgradey. Pošleme jedno zílota. Tebe. Za maso. Vlna nebude nepříjemná, ale snov Queenko, pojď. Zamraž je hezky všechny. Takový stuny, ty vole, ale má malo, no má docela slušný damage. Protože je to takový support spíš, no hele, mě to... Bylo ta Queenka? No, ta Queenka tvoje. A budu mít takový problém tady s tou vlnou. Jo, má plošný damage ten Reaper, jasný vole, chápu. Reaper, jo, ten Reaper je hodně dobrý. Ale já, prostě má 25 až 30 damage. Ale prostě, jako dává. Nechápu jak, ale... Snaží jak se. Pojď, za 12 žrádla, to je Angel. 24 žrádla, tak já si udělám ještě druhého Angela. Aha, nemám... Nemám gas, neboli nemám prachy. Tak já si udělám... A holy ark, ne, tak si udělám ještě jednoho templáře. Ten není taky špatný. A.
zbytek. Maso si teda nechám, železo nebudu potřebovat. Shit, jsem tady nemohl postavit zase nic, no tak snad to dám. Ty vole vikingové vzadu něco dělají docela. No, nějaký damage tam je, ale... Vikingové hodně nepříjemná vlna, no. No spíš vadili ty stalkři, protože ty vydrželi něco aspoň, na rozdíl od těch vikingů. Ono to všechno tam, kde teď můj kolosus, no nevadí. Aspoň to zabiju. Tak jo, teď hold neudělám nic. Dalšího High Templáře upnu. Angel, vole? Kolik stojí ten Angel vlastně? Ukaž se 18 žrádla. Takových peněz. Tak jo, vylepším trošku želízko. Tak. Tady máme dál. Ou, 3 probičky, kurva. Problémek. Nedá je. Jinak se tady mimochodem si asi musel odběhnout, takže... Ale už je tady. Čuje se tady. Nemůžu mít normální sourozence, ty vole. Prostě řeknu, za 5 minut přijdu. A můžeš přijít teď? Ne, přijdu za 5 minut. A můžeš teď? To chce klid. Jak mám zachovat klid při tomhle? A 65 money, musím mít vylepšování money. Když je už se finální kola, já ještě nemám na maximum. Jde tady posílat nebo tak něco? Posílat jako jednotky, na Ne, jakože... Ne, mezi sebou, peníze. Ty vole, mě to sundalo mýho nejlepšího anděla. By to sundalo Anděla one hit, no to se nejde, myslím, že. Mě to už taky sundalo skoro. Jak to ten týpek dal? Jo, halu, mám lidou kolo kusy. Pak jo. Když počkej, to možná dám taky. Já to dám, vole, já to dám. Easy jsou zvatečka dva. Ty, já to taky možná dám zázrakem. Ale měl jsem docela problém, ty CJ-ku, ty mi to vytřískali. Jakože jsem se ani nerozkoukal. Což nebylo vůbec hezký se nerozkoukat. Tak jo, co dál? Nemám do čeho už odvát ty prachy a mám 2 kila. No kupuj ty standardní jednotky, když máš hodně peněz pak. Tak mě jsou k ničemu, když instantně umřou. Aha. Já mám mezi nimi ještě jakž tak jednu dobrou, takže... Tu a ty infestoři taky nejsou vůbec zlí, jako... No, spíš jsou zlí. To právě. To mám milion Marauderů, oni to potahají. Jo, má Rexara ještě. Já si udělám asi taky toho Rexara. Vypadá jako zajímavá věc. Tak, máme 2 kilča. Můžu upgradenout bančičko. Jo. Už dává 200. No, to je paráda. Lidže stojí ten Rexar 16. Zrádlo, to mi vyjde na další kol. Bančičko, 165. No, bylo 22 masa, tak pošleme jednoho rouče, ať má víc peněz příští kola. Ty peníze teda jako už v mých hodnotách nehrajou moc roli, ale jdu si vylepšit hlavně multiply a tak na TT, když projdou, tak aby to střílo víckrát. Ježiš, kolosus na nás jde nějaký. A do hajzlu. To je docela tvrdý.
Já ho dám asi, to vypadá. Jo, dám. Ale i taky tvrdý. No to je. Teď jasně, když je vyrobený, že vyleze, nebo to. Je, teď se mi tady těch ilozenů se zbaví nějak moc rychle. Jo, jak jsi dokázal těžit na jednom tom 20 many. No, to upgradeuješ to vším možným, co máš, jako minerálama a vším takovým. Jasný. Počkej, takže co teďka, to nemám cash, takže co to na Rexar, na to mám cash, OK. A na tohle mám cash. DJ my cash. Já trošku upgradeu Central Resource Base. A jedu upgradey. Upgradey, šup. Ty vole, medivaky, jak můžu sakra medivaky? No, tak ty vole, ty mi dávaj. To za bullshit, tak můžu. To jsou ty siegeové skurvený, no tak tohle asi nedám, kámo. Já nevím, jak můžu medivaky dávat damage. Jste to za bullshit. Dali jste to. Jo. Proč se nám to tady trošku prošlo? To hraju po třetí, ty vole, ale nějakou zázračně to dávám. Asi RNG na začátku. Potvoní ty siegeové, toto je damage jak svině. No, jenom 320 až 360. Ten málo. Bude se asi muset udělat research na Rexary. Já už mám Rexara, tady jednoho. Možná ne, nemám tady druhýho. Rexar, potřebuju až v příštím kole budu moc. Takže uděláme si... Faceo se ne, a já vlastně nic jiného nemůžu, takže... Ještě udělám jedny iluzionisty. To zatím bude tak všechno. Fire rate, subdolak, ten nemám, no, to je v prdeli. To mi chybí. Když by tady mohl být subdolak, není tu. Mana... Musím jít, bratr, jede za. Jo. To jsem dal zrovna tohle. Tak, uděláme pár Rexarů. Za 90 máme. A zbytek peněz... Budeme šetřit, no budeme šetřit. Manu máme 18, 16, to je špatný, 16. 18 many. Oh, nepříjemná vlna. Nepříjemná, dal jsem to. Horší to bude tady. Jedno toho, to dáme, pojďte. Tak můžu něco upgradenout. Range. Poison. Jen pojďte sráči.
Výtečně, báze. Báze zůstává, báze, věříme ti. Takže já můžu tady upgradenout Holy Arkce. To je tak všechno, co zmůžu. Můžeme upgradenout jednoho Rexara. A za stovku můžeme udělat benčičko, ne. Faceless se ne, a upgradeneme si tady jednou iluzionistu. A co budeme potřebovat dál? Tady budeme potřebovat hodně peněz. No hodně peněz, spíš hodně peněz mám. Improved Station Shield. To mě už stojí trošku many. Ale já bych se mohl sem dostat a získat další dvě many. To by se mi docela i hodilo, protože manu potřebuju. Tohle to jsou hodně střelecký sráči, podívejte se, jak rychle střílej. Tohle to je hodně nepříjemný. Tohle to bude velký problém. Tak, dva mi prošli, jeden mi prošel, on to dá, takže čtyři magoři prošli. Co já můžu udělat? Se koukám. To dáme. Dali jsme to. Jakoby ne. Každopádně upgradeneme dalšího Rexára. Tak ne, uděláme Angela dalšího. No a budu se modlit, protože já ty tady toho moc nemám, mám hodně věcí, ale budeme muset improvnout shield, na shieldy nemám zas. Já jsem ty peníze chtěl využít, ale zase je nemám. Takže, jo, to je dobře, protože začíná to tady blednout trošku. Neumě zapnout Steam, ty vole. Začíná to vypadat bledě, kámo. Jak moc? Hodně. No, jdou takový dva velký sráči na nás. Ty jsou docela jednoduchý. Na moji rasu, teda. Takže já jsem teďka nemohl stavět, že jo, nějakou dobu. Jasně. Dobrý s košem, že jo, ty vole. Teď mi toho nejradši přijel bagrem dneska. Dobrý. Tak kolik máš minerálů? Asi tisíce, ne? Asi 2 kila. Tak to, já myslím, že víc. Já jsem teďka přišel a upgradenul jsem tu můj dronu. To je takhle. To nejvíc. A to je to rázu po čtvrtý to, nebo po třetí to, je to tak strašný. To ne. Není strašný, ale teď tady koukám. Budu potřeba hodně masíčka, takže já jedu teda nahoru. Schválně jsem chřek, kdo to dokoukal až sem, ty vole. Schválně, kdo to dokoukal až sem. Kam? Jakože video, tohle to, kdo dokoukal až sem. Jo, to by bylo zajímavý. Já nevím, tak třeba kdo to dokoukal až sem, tak napište do chatu, že je bagr přijel letadlo. Ať je sranda, ať víme, kdo se na to koukal až sem. Jo. Každopádně jsem zvýšil přísun many o dost. Mám 113 příští kolo. Já tady nevím, kolik je vejvek, ale myslím, že se blížíme ke koneční vejvce a nebude to teda sranda. Ty vole, motoršipka a takových roučů. Teda ty roučové pro mě problém nebudou teda. Pro mě tady problém všechno, ale aspoň něco zabiju. Jež jo, ta mothershipka jenom bude problém, ty rouče už jsem zabil. Tyjo, ta má hnusný splash. Ta mothershipka.
On má obrovský attack speed. A ty jsem mnoho nedal. Já ji asi nedám, ty vole. Já jsem ji určitě nedal. Týpek ji dá. No, tak třema držipky projdou. Tak bude muset dát třema držipky, kamarád, no. To nějak dá. To je trošku problém. GG, já ti dám GG kováči, vole. To ještě žádný GG není. Já jdu upgradeovat naší věž. Upgradeuj normálně tu. Já to mám, já nic dalšího upgradeovat nemůžu. Ani životy, jo, nebo takhle. Tak na to nemám jídlo a na shieldy nemám manu. Jinak mám všechno ostatní, co jsem mohl napadat. Uvidíme, jak to ustojíme. Kolik to má? Kolik to má damage? No, hodně. Já dám turbo. Dávej, zapturbuj. Ou, ty vole. Je taky turbo, když tak. Okej. Když to asi stačit nebude, hele, spíš určitě ne. Jo, když zabijem tu jednu, tak by to... To zase vlastně stačit nebude. A druhá i tak má obrovský damage. Jo no. Ale dostali bychom se docela daleko, bych řekl. Nedá se nic dělat, no. Jako já jsem spokojený s touhle hrou. Easy man, easy. Takže se mějte. A uvidíme se u dalšího Mains & Magic. Zdar! Čus!